se, já jsem Šivrejka, dneska jsem Šivrejko z Minecraftu a dneska tady máme další díl z tohohle toxického moře. Jo, dneska konečně další díl, lidi, a by the way, pokud se ptáte, proč jsem ten minulý díl vymazal, z toho důvodu, že jsem to blbě vyrenderoval, byly tam chyby, bylo to pěkně na prd a já jsem z toho všimnul asi až po půl dne. Takže jsem to nakonec potom vymazal, protože jsem ty počáteční soubory, který, jako z kterých jsem to stříhal, tak ty už jsem neměl. Takže když to bylo blbě vyrenderovaný, tak jsem to prostě musel vymazat, jako nic jiného se asi jako tak jako dát, děláte dalo. Nicméně dneska budeme pokračovat, jsem v tom minulém díle nic moc nějak extra neudělal, jenom jsem obhledal tady tyhle ty ostrovy, co mám tady za sebou, tak konečně jsem se na ně dostal, pokud si to videjko neviděli, tak jsem se teda dostal ty ostrovy. A zjistil jsem jednu věc, a to konkrétně to, že teda musím si vycraftit jednu takovou věcičku. Musím si vycraftit leather chestplate, abych se mohl ponořit do vody. Protože prej, že když si ho vycraftím, tak prej, že mi dovolí jít do vody bez toho, aniž bych teda abych dostával ten damage. Takže jsem o to hodně zvědavej, možná už dneska si ho vycraftím, protože jak si můžete všimnout, tamhle. Mám tam docela dost craft, trošičku jsem si to tady trošičku jako vyšperkoval, víte co? Mám tady konečně i nějaký to obilíčko, takže jsem teďko mi tady před hůlkou to tam rozmnožoval, teďko mi tady zase vyrostl nějaký další, takže paráda. No a dneska se o toho vrhneme, já doufám, že se mi to dneska podaří, pokud se vám bude velký líbit, nezapomeňte hodit like, když by tady bylo řekněme 800 likeů jako vždycky, bude to vážně topovka a... Jo, bude další díl, asi tak. Takže asi tak, jdeme se to vrhnout, jdeme na to, jdeme konečně tady pozabíjet ty krávy. Jo, já už zase nemám ty krásu, koukám, že je hunger, že paráda. No, jdeme pozabíjet ty krávy, potřebujeme momentálně 8 ledru, takže doufám v to, že momentálně tyhle ty krávy mi nikam jako nezdrhnou, protože předtím minule mi jedna ta kráva, co tady teda jakože byla, tak ona mi zdrhla. A... evidentně chcípla, nebo já jako nevím, co se sakra si tady stalo, jo, takže já budu doufat tajně v to, že žádná z těch craft mi nezemře, jo, takže prosím, neumírejte, jo, nebo takhle, nepadejte hlavně do toho moře, jo, když spadete do toho moře, tak chcípnete, hej. Tak, ok, máme tady první ledr, paráda, to se krásně hodí, takže první ledr, dobře, z těch krávy jsem nedostal žádný ledr. To mi neříkejte ty krásu, jestli z těch kraft nedostanu žádný ledr, tak to bude vážně špatný, je oni vážně, že se spadli do té vody, já si měl legraci ty krásu, to fakt jako nejde moc dobrý, to fakt není moc dobrý, a už tady, už furt mi tady jako dokonce ještě jako furt prší, jo, takže to taky není moc dobrý ty krásu, hele, další ledr, mám dva ledry, raz, dva, tři, čtyři krávy už mám, pět kraft mám, dobře, takže mám pět kraft. No, moc se mi to nelíbí, já to vidím spíš asi jednodušší, já si spíš dojdu momentálně, když máte creeper tam, ty kráso, to nevypadá moc dobře. To se mi moc jako nelíbí, teďko ten creeper tady, ty kráso. Tak pojď sem, kámo. Pojď sem, kámo. Vypadni, vypadni odsud, kámo, vypadni. Nikdo tě tady nechce, kámo, běž pryč, ti říkám. Já jsem si chtěl vzít jenom wheat, on mi sem vleze podělaný creeper. On možná v té vodě ale nevybouchne, ne? Mám takovej dojem. Já teďko osobně se vůbec jako... radši to typovat nebudu, ale dobře, chcípnu. Tak, paráda. Tak. Prosím tě, vezmu si tady wheat. Vezmeme si wheat, rovnou si tady zasadíme samozřejmě semínka. Jsem rád, že už jich mám prostě trošičku víc těch semínek, že je to takový lepší, hej. Že předtím jsem teda jako měl tady jenom dvě semínka v tom minulém videjku a byl to teda pěkně na prd. A teďko mám teda 4 semínka, navíc, že se rovnou můžeme zase další zasadit, raz, dva, tři, čtyři. Tak, rovnou to tady zasadíme, díky. Půjdeme teda zabít, nebo takhle rozmnožit spíš takhle ty krávy ještě. A tam máme samozřejmě malinkatý kravičky, tak pod za mnou kravičko. Raz, dobrý, prosím vás, rozmnožte se. Díky, máme malou kravičku, vy se taky rozmnožte, paráda. Takže tím pádem máme dvě malinkatý kravičky, které teda jako furt za mnou budou chodit, to je paráda. Takže tyhle ty v podstatě můžeme hned zabít, jo. Takže... OK. Takže počkej chvilku a chcípni. Paráda. Oh, nice, ty tím pádem 4, ještě potřebuje 4 ledry. Lidi, 4 kůže. 4 kůže, já věřím v tomu, že to dáme. Jede, já hitnu tu malou. Jejda, jejda, jejda. I tu malou jsem zase hitnul. A žádný ledr, děláš si ze mě legraci, kámo. Co tady z toho máme? 5 ledrů. OK. 5 ledrů.
Já tajně věřím v to, že to dáme, jo? Tajně věřím, ale vypadá to spíš, že to asi jako nedáme. Ale teď tu krávu já drávěrně budu muset nějak zachránit, takže kravičko, prosím tě, pojď za mnou. No pojď za mnou. Pojď sem. Pojď ke mně. Má prostě se mnou nepůjde, ty krásou. Má prostě chce být ve vodě. Ok lidi, teďko jsem dostal teda konečně nějakou kůži tady z týhletý krávy, co jsem tady teda před chvíličkou zabil. Před chvíličkou jsem tady zabil a dostal jsem z ní 3 kůže. Je to divný. Já jsem teda myslel, že můžete dostat jenom 2, ale ok. Mám tady teda poslední krávu a tuhle tu teda musíme teda nějak přinutit, aby u ní nebyly ty malý boha. Dobrý, hitnul jsem jí. Potřebuji už jednu podělanou kůži, nebo počkej, já se radši jdu kouknout. Jdeme se kouknout, jestli schválně nemám nějakou kůži v té česce. Můžeme se kde furt říct, že proč je furt noc? To by to tak napadlo, proč se kde je furt noc do hajzlu? Teď mám hlavně dalšího zombíka, ty... Ne, běž do háje, creeper. Tohle se mi nelíbí, ty krása, jestli mi tady ještě k tomu zabijou, tak to... Dobrý, creeper je ve vodě. Good, tak, zombík je mrtvej. Na creeper nedošáhnu, nevadí, tak, ok, schválně, jdeme se konu, jestli nemám něco v česce, já fakt teď nevím. Mám jednu! What? Yes, máme 8, počkej, takže jdem si to vycraftit, počkej, a leather tunic. Challenge complete, let's have a swim, yes! V tom případě můžeme se konečně vydat do vody, pokud si to teda na sebe nasadím. Ale v tom případě, uděláme to jednodušeji, co jo lidi, hele, dáme si sem takhle samozřejmě ty věci. Dáme si sem ty věci takhle, tohle si sem takhle naházíme všechno. A jo, jdeme se zabít, prostě jednoduše jdeme se zabít, protože mám fakt málo hápek. Chci, abych měl plný hápka, plný hunger, když půjdeme teda do té vody. Takže šup, leather tunic, vezmeme si i ten meč, vezmeme si v podstatě 2 meče, co tady teda momentálně mám. A jdem to zkusit. Já teďko fakt doufám v to. Hele, ježi, máme regeneration 3! Jo, ty kráso, tak na dlouho to se těším. Wow, na tohle se těším, jdem na to! Tak já doufám, že nechcípnem, jo? I když máme teda takhle jako furt ty hity, tak jako neměly by se podle mě chcípnout. Já v to doufám. Ale problém je to, že teda, no, hele, pojď sem, pojď, pojď. Dobrý, dobrý, tady se krásně nabereme vzduch. Dobrý, a jsme tady, takže co máme tady? OK, nějaký papír, mapu, papír, kompas a bow. Máme tady teda luk, paráda. Takže první věc, máme luk, který má Infinity, Power 5, Unbreaking 3 a Aqua Affinity. Co je sakra Aqua Affinity? Já vůbec tady sám jako vůbec nevím, ale potřebuju teda luk. Potřebuju ten, jednoduše, jak se to jmenuje, sakra, šíp, hej, potřebujeme šíp. To teda vůbec jako nevím, kde se ženem, no. Takže, jednoduše, poplavem teda nahoru momentálně. Poplavem nahoru, protože teda nemůžeme tady nic nějak jakože dělat. Lidi, sem já to deješ? Já až teďko jsem si uvědomil, že já celou dobu nemám zapnutý ten resource pack. Pamatujete, jak jsem tam měl tu zelenou vodu? Já to celou dobu nemám zaplý, ty krása, takže hej, já si ho jdu zapnout, jo? Místo toho jsem tam měl resource pack ještě z těch Avengers, ty krásou, nebo z toho Infinity Waru, jak jsem momentálně nedávno vydal videjko. Takže ok, konečně máme teda ten resource pack, paráda, který tady k tomuhle tomu byl teda přidaný. Dobroš, takže v podstatě co teď? Teďko bychom mohli možná počkat, než zase bude světlo a konečně nebude tady pršet. Docela dost mě už to tady takhle triggeruje, abych se přiznal. Tak si nabereme tady semínka. Poznám, že koukám, že z toho asi nepadnou žádný víc, že jo. Z tohohle padnou víc, takže paráda. To vypadá možná trošičku jinak, takže tohle je v pohodě, tohle to už je taky to, takže paráda. Mám teda nějaký víc do zásoby, ten si tady teda necháme. A good, dobré, takže co teď? Teďko tady dole podle mě měla být taky nějaká další věcička, pokud se nemýlim. Já teďko vůbec nevím, tam vím, že je teda nějaká ta Guardian Basecka. To vím, ale vím, že tady byly teda ještě potom nějaký další ponořené věci, ty kráso. No, hele, koukám, že za chviličku teda bude konečně den. Tak doufám, že teda ten déšť konečně jako půjde pryč. Já ho fakt jako tady nechci ten déšť, fakt jako já nemám fakt rád déšť v Minecraftu, fakt ne. Nice, krásně přestal pršet, máme tady krásný východ slunce, takže jdeme se teda kouknout do vody.
Kam bychom teda momentálně teďko mohli jít? Tady teda momentálně teda nevidím vůbec nic, což je teda velká škoda. Nevidím tady teda vůbec nic, kam bychom se teda mohli vydat, takže já musím rychle zase plavat nahoru. Rychle plav, dobrý. Takže zase musíme nabrat teda trošičku vzduchu. Někde by tady měly být nějaký další věci, já jsem tady teda furt něco viděl, takže počkej, máme vzduch, takže paráda. Good, máme tady tu, máme tady ravine, takže bychom možná mohli tady něco najít třeba. Nevypadá to, takže radši půjdeme nahoru, radši rychle, než teda začneme tady dostávat zase hity. A když, ono v podstatě, jelikož máme, hele, tady máme vlastně toto, že se můžeme dostat rychle dolů, tak to bychom možná mohli využít, počkej, využijem to. What? Pojď dolů, kámo, na sobě se tady něco bude, já tomu věřím. Tak, jsme teda dole, hele, tamhle, můžeme někam zajít, takže rychle běž, hej, dokonce máme iron, který si možná můžeme vybrat a můžeme si z toho potom možná něco vycraftit, takže šup. Okej, toto není moc dobrý, protože je lába. Ta jsem se dostal do hajzlu teďku docela, hej, jsme docela v háji. Tady z té druhé strany předpokládám, že bude teda taky asi lába. Nebo jako doufám, že třeba tady by mohlo být něco, jako co bychom třeba, možná tady něco bude, co bychom třeba mohli, navštívit. Toto není moc dobrý, když tady máte dokonce i spavner. A já nemám žádný ten, já nemám žádný pickaxe. Co si možná měl asi vzít nějaký pickaxe, když můžeme si tady dokonce nabrat teda i to, i kámen, takže by to možná mohlo být fajn, nazar hochu. Třeba tam za nima je nějaká čestka. Ale to nezjistím nijak jinak, než kdybych tam teda vlez a začal mi to tam teda ničit. Takže lidi, dejte mi minutku, já vylezu nahoru, vezmu si pickaxe, uděláme si tady i asi nějakou stanici menší, kterou bychom, a do hajzlu, tak to jsem teda nechtěl udělat zrovna. Lidi, jsme trošku v hajzlu, jako abych se přiznal, jsme docela dost v hajzlu, takže jednoduše, porazit. Čestka tam je, paráda, máme tady čestku, co v ní čestce máme? Okej, Luck of Sea, mám tady nějaký teda kosti a máme tady Phantom Membrane. Mám tady membránu od Fantoma, dobře, no tak jako to je fajn věc, jenže já se odsud nedostanu. Pokud teda je tady nezabiju tyhle ty dementy. A pokud by mi z nich nevypadne nějaký blok, protože já jsem si nevzal žádný bloky sebou. Chcípněte. Šup, chcípněte, nice. Vypadni, kámo, počkej, takže okej. Uděláme to jednoduše, já si tady asi jednoduše prostě zničím tady ten blok. Jo, to se mi podaří, doufám, pokud mi teďko nikdo nehitne, ty krásy. Jestli mě někdo hitne, tak jsem v hajzlu. Znič to, paráda. Tak, teďko znič prosím tě kámen. Hej, oni si mě nevšímají? To se fakt má na féra divím, tyhle se, že si mě nevšímají. Je to fakt nějaký divný, že si mě nevšímají. Ale dobrý, hele, tohoto zničíme kámen a lidi, já si teď teda udělám opravdu nějakou základu menší. Nebo vlastně v podstatě to už vlastně ani nemusím, že jo, když jsem v podstatě tu čestku vybral, že jo. Inteligence, já vím. Tam jich schází, prostě je normálka. Okej, takže jdeme se tady tudy. Dostaneme se teda zpátky nahoru. A uvidíme, kam bychom se možná mohli dostat dál, že já bych se musel odsud nějak dostat, že jo. Toho bude trošku problém, protože ten prout mě táhne totálně furt zpátky. Tak, jsme tady konečně. Dobrý, můžeme se dostat nahoru, takže vylez nahoru. Nice, a jsme tady. Krása. Tak, dál si myslím, že tady u tohohle by mělo být ještě něco, co jsem tak jako plus minus jakože viděl. Takže, prosím. Pak se musíme kouknout i na ten fishing rod. Možná mě napadlo, jestli náhodou ten fishing rod nikdo nechtěl tady z těch villagerů. A myslím, že spíš asi ne, hej. No, takže jako asi to ani zkoušet nebudeme, hej. Hele, pojď, jdem plavat chviličku. V klíčku, v pohodě, tady budem plavat, i když teda furt dostávám ty hity, já to mě docela dost triggeruje, protože hej. Furt mě co hituje! Je to totálně na prd, ale co s tím teda můžeme dělat? Aspoň mi teda jakože nic nezabíjí, to jsem jako rád, jo. To je, neříkejte, že jako nejste i vy rádi. Už zase prší! Tak to si děláte ze mě legraci, ne? Tak, co tady máme? OK. Trident, tohle chce Trident, OK. Co chceš ty? Elytru.
A ty chceš Netherstaru, já jsem to úplně totálně zapomněl. Hele, počkej, mám tady teda tu empty map, takže bychom si to teda objevili, i když mu to je v podstatě úplně jako jedno, jestli teda tu mapu bude mít nebo ne, protože stejně nám je k ničemu. OK, jdem se kouknout teda sem. Prosím, ať tady něco je. Jdem se schválně kouknout dovnitř, i když tady teda budou guardiani, ale schválně jako za tu... zkušenost to stojí, hej. Když já se musím zase nahoru, protože zase nemám ten kyslík. To je v řiti tohleto s tím kyslíkem. To mi fakt jako štve, hej. Pojď, dostaň se tam, v pohodě. Až když mám Rotten Flash, hej, aspoň ten hunger mě nepřepadne. Ježíš, ty guardiani tam. To není moc dobrý. Ne, nechte mě bejt. Ale když v podstatě oni mě nemůžou jako zabít, když já mám ten regeneration, že jo? Ha? Inteligence, hej? Ha? Ty kráso, to mi teďko napadlo. Oh, diamond, ok, takže co tady teda máme? Kostičky, všechno tohle, to tady všechno beru. Dobroš. Ok, challenge complete, light blue gem, nice. Tak jdem zas odsuť. Paráda, já si myslím, že jsem uspěl asi. Jakože, díky bohu, no, tak jako, pohoda. Já jsem spokojený. Já jsem spokojený, lidi. Tak jo, jdeme teda zpátky, i když nevím, co tady s tím diamantem teda budeme dělat. Vůbec totálně nevím, co s tím budeme dělat. Protože vyměnit ho za nic nemůžem. Udělat si z něho taky nemůžu skoro nic, krom jako toho, že bych si udělal jako nějakou lopatku. To je jako asi těžko si tady budu dělat jako lopatku prostě. Ale možná potom jako se to bude nějak jako, možná něčem to jako využiju, uvidíme jako ještě, jak to dopadne, ale nevím, no, jako předpokládám, že to asi k ničemu jako nějak plus minus jako nevyužiju, že jo. Hele, mě napadá ještě jedna věc, loukneme se do advancementu, takže co to tady teda máme, máme tady teda takovýhle acid block, hele, to je ono. Hele, let's have swim, to jsme teda udělali, potom tady do graveler, obtain 16 gravel bloků, takže máme teda získat gravel bloky. Craft one iron ingot. Aha, takovýhle questíky tady mám, to já v podstatě jsem ani jako kdyby nevěděl. My jsme dneska udělali tady tohle ty věci. Craft horn coral, let's have swim, to taky máme. Tady toto light blue gem, to taky máme, takže v podstatě musíme si teda získat nějaký diamanty potom někde, to ještě bude zajímavý. Příště bychom se teda podívali na ten iron. Udělali bychom se teda možná asi nějakou základnu tam dole v podzemí, protože by mi přijde, že to je taková jako celkem fajnová cesta tam. A uděláme tady tyhle ty věci další, takže koukám, že being rich, craft gold block, jewel time. Do příště si zkusím ještě i zjistit, jestli tady třeba nějak jako kolem dokola nejsou nějaký další věci, které bychom se mohli kouknout, jako že bychom tam mohli doplavat. Takže jo, já si myslím, že se rozhodně máte na co těšit, doufám, že vám videjko dnešní video líbilo. A jako budu doufat, že i příště se nám bude takhle krásně dařit, ty krásno. Doufám, že to vyjde. Takže jo. My se uvidíme někdy příště a zatím se mějte. Tak jo, čus!